mezi tím byly vysoký a právě zavádění, který se připravuje na vstup také Charles Taylor, předpok si ještě Vlingava Merville a teď nevím, zda je cenzára odsedlávána. Zdá se, že nikoli. Tatiana Mášová opět na cenzáně. Zdá se tedy, že ten incident nezanechal nějaké stopy. Čekáme tedy pouze na dvojici Cenzána a Merville. Koně v boxech. A handicap Prahy z pátá kategorie na 13 metrů byl odstartován. Dopředu míří podobany Tapájo, ale už je tam ještě rychlejší Sunray a dostává se za Lesíkem do vedení. Mezi posledními odskočili pak Charles Taylor a favoritka Cenzána. Naproti rovinu vybíhá ve vedení Rongzo, Široko Fritz a Veligama jsou první tři koně nejvysoký, nejvíc zatížená Krista na čtvrté pozici. Na pátém Sunrain s letím odstupem potom šestá Merville, dále Tapájo, Fram, London, Charles Taylor a na poslední pozici dotahující Cenzána. Takto koně na konci proti roviny začnou nabíhat do bloku a je to tedy zavedení dvojic Longzo na Veligama. Na blízkém třetí místě Široko Fritz, čtvrtá stále nejvysoký, na pátém Sam Rain, Merville, Zanu, Fram a Tapájo, koně z chvostu pole se zatím nedokáží odlepit, co na posledních pozicích London a Cenzána. Koně nabíhají do cílové roviny za vedení Longzo, na blízkém druhém místě stále Široko Fritz a zdá se, že Lady Sophie se snaží zaútočit zvenčku a pak přichází Veligama a nápor Merville. Ale je to teď mezi Lady Sophie a Longzo a Longzo těsně před Lady Sophie. Longzo nebo Lady Sophie? Lady Sophie nebo Longzo? Lady Sophie! Nejvíce natížená Krisna, poslední celé schopu vítězí. Druhý Longzo, třetí Fram, na další pozici zřejmě Široko Fritz a Merville. Tam si to upřesníme za několik málo okamžiků. Neoficiální pořadí na prvních pěti místech, šesté dostihu, první místo číslo 3 Lady Sophie, druhý kůl číslo 8 Longzo, třetí číslo 6 Fram, čtvrté místo číslo 7 Široko Fritz a pátý kůl číslo 10 Charles Taylor. Zatím teď neoficiálně podle startových čísel 3, 8, 6, 7, 10.